Alexandre, co byste dělal, kdybyste vyhrál 1 milion? Já bych skoupil vodku. Hodně vodky. Pijete rád vodku? Všichni Rusové pijí rádi vodku. Matka pije vodku, děda pije vodku, děti pijou vodku. Všichni pijeme vodku. Aha, takže jste milovníci vodky. Boršť a vodka pro všechny Rusy! Super. Klariko, co byste udělala s 1 milionem korun, kdybyste vyhrála? No tak já bych určitě zlepšila kvalitu masa u nás v Polsku. No, to bude určitě hodně těžká práce. No, já myslím, že s 1 milionem korun bych to měla zvládnout. Ne, nezvládnete. Výhra v téhle soutěži 1 milion korun. Co byste s tou výhrou udělala? Koupila bych si čajovou sedu na čaj opáté. Proč zrovna čajovou soupravu? Protože jí mám ráda. Protože mám ráda čaj. Takže Pavlíno, co bys dělala s 1? Zde si všimněme, jak si pan moderátor vypl mikrofon v přímém přenosu. A tady si všimněme, jak se opět zapne. Hele, a dělá jako by nic. Tak já bych to dal hlavně mojí rodině, abych je teda aspoň trochu nakrmil, pač ty sociální dávky nejsou nic moc. Takže ty máš obrovskou rodinu. Ano, mám. A kolik máš dětí? Já mám 12 dětí, mám, hladových. Mariko, co byste vy udělala s 1 milionem korun, kdybyste vyhrála? Koupila bych si pivu na celý život. A co Bůček? A Bůček taky. Děkuji vám za odpověď. Výhra v téhle soutěži je 1 milion korun. Co byste s těma penězma udělala? 1 milion? Tyjo, to je 5 rohlíků. Ale ne, 1 milion korun, to je pole rýže. Rýže? Rýže. Super. Takže byste za ty peníze postavili rýžové pole? Ano. A ukážete nám něco z vaší země? Všechno, i na tobě všechno. Domácí výroba. Dariko, co byste vy udělala s 1 milionem korun, kdybyste vyhrála? Já bych se koupila palírnu na Slivovicu. Vážně? Tak to bych s vámi udržoval dobrý kontakt. No tak to je skvělé. Budu o vás nakupovat vedlce. Děkuji za odpověď. Opan Gangnam Style. Gangnam Style. Netožně ze spora, to je hnusný, musím si vrch. Emo, tak nevím, budeš tožit celou cestu? Já si že vyšel pěpřo. Takže právě jsme nachytali soutěžící, jak si tady válí šunky a uděláme rozhovor s Anitou. Takže proč jsi přihlásila do Miss Ambrosie? Protože bych chtěla, aby po celém světě byl mír, aby se neválčilo a všichni se měli dobře. Takže výhru v této soutěže bych na to právě věnovala. A ty se prý přihlásila do volné disciplíny recitace. Ano, tak já jsem známá recitátorka, já recituji v 16 jazycích už od prvního týdne, co jsem se narodila. Takže co jiného si vybrat. A zarecituješ nám něco? Bohužel ne, protože v tuhle chvíli nemám správně položený hlas, nejsem rozmluvená, takže by to nebylo ono. Máš tady nějaký poměr s nějakým chlapcem? Zatím ne. Dobrý den, my jsme z Miss Ambrosie. A proč jste přihlásila do soutěže? Já jsem se nikam nepřihlašovala. Ale ano, podle všeho volná disciplína je břišní tanec. Ne. Vážně nechce nic ukázat? Ne, děkuji. Taky mi to velmi potěšilo. To já věřím, ale fakt ne. Tak jdem dál. Máte nějakého přítele mezi finalisty? Asi ne, já tam asi není mezi finalisty. Tak máte nějakého přítele obecně? Obecně ano. Ano, tak jdeme dál. Co byste udělala, kdybyste vyhrála 1 milion korun? To bych se měla dobře, no. To věřím, a co byste udělala? Já nevím, asi bych jela nějakou pěknou dovolenou. No. Tak děkuju, to je chamtivý člověk. Takže dneska ráno jsme si dali výtečnou snídani, odpoledne jsme jeli na výlet na lodi
Večer jsme měli filmový večer a zítra bude improvizační show a naše soutěžící čeká první soutěž.